Dobrý den, vítám vás na Akademii 9. třídy. Zde máte na Instagram. Hele, Tadáši, co je to vůbec ten Instagram? To je sociální síť. Aha, no já jsem jenom Facebook. Ale to už je zastaralý. A máš tam třeba nějaký videa nebo jo, tady zrovna tančí Evelinka z třetí třídy, chceš se na to podívat? Tak se podíváme. Thank you.
Co to děláš, Tadáši? No, jsem se nechal inspirovat Evelinkou. A můžu to zkusit taky? A nechceš radši zkusit něco lehčího? A co? Tady je třeba video, jak Zuzka Naďová ze 4. třídy zpívá na flétnu. Tak se podíváme. Tak jo. No, tak to ti fakt moc nejde, radši přestaň. To máš pravdu, radši toho nechám. Ty jo, ukáž, to je hezká fotka, to dělá salto. Ne, to je beko. Aha, ale to je co? No, to děláš salto po zádu. Aha. Radši ti to ukážu, kluci, co jsme na třídě. Tak jo. Thank you.
Tak to raději zkoušet nebudu. No, radši to nedělej. Ty jo, a na co to koukáš? To je Insta Stories. A to je co? Tam přidáváš fotky a videa z toho dne. A jo, hele, ty jo, koukej, tady nějaká pohádka. No, to zrovna přidala první třída, chceš se na to podívat? Tak se koukneme. Tak jo. Thank you.
Tak. Je teda, všichni získou po nový tričko. No, to se mi dělá sakra, to je populární teď. No, sluší ti, ale vypadáš trošku jako námořník. Hele, námořníci jsou ve druhé třídě, teď ti to ukážu. Tak jo. To jsou větší námořnice než já, co? No to jo, ale ty jo, teď bys si zacvičila. Hele, tady jsou holky ze čtvrtý třídy, které rádi cvičí. Chtěla bys se na to podívat? Tak se podíváme. Tak jo. Oh,
Ty jo, víš co? U těch námořníků se mi vážně líbily ty klávesy. Tak víš co? Katarina Krišpaluši ti na ně zahraje. Tak se podíváme. Thank you.
OK, Heke, znáš tuhle hlášku z filmu? To jsou pelíšky, ne? Ne, to je na samotě u lesa. Aha, ty jo, ale tak to hádání celkem bavilo. Máš tam ještě něco? Jo, jasně, sedmá třída jich má hodně. Koukej a můžeš hádat. Tak jdeme. Thank you.
tak já jsem pohodla všechny. A co ty, Tadeáši? Hej, Tadeáši, víš, na co to koukáš, na nějaký holky u tyče? Ne, to je pole dance. No to by se ti líbilo, kdyby tančili kolem tebe, co? No to jo, tak se na to podíváme. Tak jo. Thank you.
to nebylo vůbec špatný, co? Hele, sklidni hormon, jo? A vůbec, neříkala jsem, že ukážeš to video, co ti poslali špiťáci do Directu? Jo, tak jo, chceš ho ukázat? Tak se podíváme. Žijeme v době internetu. Díky sociálním sítím může dneska kdokoliv komentovat cokoliv. V historii lidstva nebylo nikdy jednodušší někomu ublížit než právě dnes. Internetové hnisí, kritika a hej se staly symboly naší doby. Možná je to dobrou, ale možná to něco vypovídá o každém z nás. Je jen jediná cesta, jak se dát dneska kritice vyhnout. Nic nedělat, nic neříkat a ničím nedělat. A proto se pojďme raději všichni společně víc zabývat tím, čím jsme my, než psát na cizí zeď, čím jsou ti druhý. Jdeme na to? Jo! Zbytek už je jen nás. Hele, teda, že, a viděl jste video některé písničky, na kterou špiťáci tančili? Jo, viděl, je fakt dobré. Mně se nejvíc líbila ta paní, jak hrála na violončelo. Hele, víš co, tak Dorota Košťálová z druhé třídy ti na něj zahraje. Tak jo.
Když už jsme u těch písniček, viděl jsem, jak na Instagram někdo nahrává novou písničku. Jo, to jsem taky viděla. Ty videoklipy jako ze snu. Bylo by zajímavé, kdyby to takhle bylo i v realitě. Víš co, poslat si nám při videu, jak by to mohlo vypadat. Dobře. Zase je pátek a...
Tadáši, co říkáš na současný stav naší planety? No, nechováme se k ní moc dobře. Taky si myslím. Dříve si jen nevážili víc, jak se zbývá v písničce Chválinky země má. Tu nám na flétnu zahrají čtvrťáci. No, já fotbal moc ráda nemám, mám radši tanec. Fotbal je lepší než tanec. No to není, tanec je lepší. No to ne, fotbal je lepší. Tanec. Fotbal. Víš co, radši se podíváme na druháky a pak se rozhodneme. Dobře. Just a mother can't believe us.
Tak co si o tom si teďka myslíš, Tadáši? No, nebylo to špatně, ale furt mám radši fotbal. No, já myslím, že se neshodneme. To mi přišlo úplně jak z dílu Macha Šebestovi, jak se hádali, viděla jsi ho? Vážně? To už nepamatuju. No, teď jsem zrovna na to narazil na Instagramu, tak se na to podíváme v podání třetí třídy. Tak jo. Ale prosím, beze všeho, jak si račte přát? Není problém.